Vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, ale nejdůležitější, pan ministr odešel někde, nevím, kde je. A tamhle, já ho neviděl přes pana poslance Letochu. Tak, takže pěkné odpoledne, dobrou chuť, pokud právě obědváte. No, já to zarámuju, jak mě znáte, do nějakého kontextu. Položím tam některé otázky, asi bych řekl možná řečnické, protože nečekám, že mi na ně někdo odpoví. Než se ale do toho pustím, tak nebudu to klasicky číst, jo, mám jenom nějaké poznámky. Tak já se vrátím k tomu průměrnému věku dožití. Protože my jsme tady dneska tím trávili celé dopoledne a myslím si, že to stojí za to vysvětlit těm lidem. Za mě určitou manipulaci a demagogii vlastně, s kterou vládní koalice k tomu přistupuje. A tím, že to otevřel, a já jsem mu za to poděkoval, kolega Navrátil, tak je potřeba to popsat a dát i příklad, v čem je vlastně ta demagogie. Takže, máme tady průměrný věk dožití na ročník. To znamená ze všech lidí. To je, řekněme dneska, teď mě nechytejte za slovo, jo? Ten nejde o ty čísla, jde o ten poměr. 75 let. Pak je průměrný věk dožití v momentě, kdy tomu člověku je 50. To znamená, ti, kdo se dozývají 50 a výše. To je to, co jsem chtěl po panu ministrovi, protože letos mi bude 50. To jsem se díval u kolegy Karla Háse, s kterým jsem to konzultoval, to je nějakých 79,5. No logicky, ten průměr jde nahoru, protože ten člověk se musí dožít minimálně 50 let. A pak je průměrný věk dožití u lidí, kteří mají minimálně 65 let. To je to, čím argumentuje pan ministr. Tam je ten průměr, řekněme, 87. Logicky, zase. Protože ten člověk se musí dožít minimálně 65. Tak, a teď přijde, to je přesně ono. Takže vy vlastně těch 21 let strávených v tom důchodu se skutečně týká těch lidí, kteří se ale dožijí toho důchodového věku. To je pravda, ano. Ale je to z hlediska kontextu, že někdo do toho systému platí a někdo z něho čerpá, je to solidární systém, nefér. Pro mě jediné číslo průměrného věku dožití je za celý ročník, protože vy pak vlastně říkáte, někdo 30 let platí do systému a my ho do té statistiky z hlediska peněz započítáme, ale protože umře příliš jako mlád a snižuje nám ten průměr, tak ho nebudeme započítávat do toho průměrného věku dožití, kde to budeme brát pro ty lidi ke vstupu do důchodu, což je těch 65 let. Řeknu to ještě jinak, aby jsme si úplně rozuměli. Jo, já jsem o tom přemýšlel, je to o těch číslech. To znamená, znovu, průměrný věk dožití pro celý ročník, bez ohledu na to, kdy ten člověk zemře, je nějakých 75, a průměrný věk dožití v 65 letech je 87, jak řekl pan ministr. Tudíž jakoby naplní tu podmínku 21,5 let. No dobře, tak fajn. Tak co když uděláme třeba průměrný věk lidí nad 70? Počkejte, já vysvětlím proč. Nad 70. A zjistíme, že v té chvíli, jak se to posouvá nahoru, tak to bude třeba, teď mě nechytejte zase, 90 let. Ne 87, ale 90. A v té chvíli vy řeknete, proč by nemohli lidi chodit v 70 do důchodu, když tam v tom důchodu stráví 20 let? No protože vy vždycky ten průměr počítáte prostě od té jiné základny. O tom my se bavíme. O tom my se bavíme. To znamená, že vy vlastně paradoxně dodržíte tu průměrnou dobu života v tom důchodu i v momentě, kdyby ten člověk šel do důchodu v 70, čistě proto, že statisticky se vám prodlouží i ten věk dožití lidí, kteří se dožijí minimálně 70 let, jestli to říkám srozumitelně. Za mě tohleto je, jsou to přesná čísla, to já neberu, ale za mě je to určitá, nezlobte se na mě, jako demagogie. Tohleto je prostě demagogie.
Jenom aby se vám něco naplnilo, nějaký věci, nějaký sliby, který jste před časem řekli, kolik let v průměru by ten člověk tam měl strávit. Takže tolik k tomu průměrnému věku dožití. A všimněte si, že já mluvím o průměrném věku dožití, nikoliv ve zdraví. Už tady o tom hovořili, doufám, že budou moji kolegové ze zdravotního výboru dneska na to já nejsem fakt expert, dneska ta kvalita toho života je otázka, ten věk dožití můžete díky modernímu zdravotnictví skutečně natahovat, jakoby velmi. Otázka ovšem je, jestli je to dožití ve zdraví, jestli je to jakoby ten kvalitní život. Někoho udržovat při životě, při dnešních technologiích je přece úplně někde jinde než před 50 lety. A tím zase natahujete ten průměrný věk dožití. Jinými slovy, abych tuto téma opustil a shrnul, prostě přijde mi nefér jakoby vtáhnout do toho ti lidé, kteří se nedožijí toho důchodu, ale do toho systému platí. Ano, rozumím, solidární systém, princip pojištění, to je všechno v pořádku. Mě tam jenom vadí to, že vlastně vy od nich ty peníze vezmete, ale statisticky je nezapočítáte do průměrného věku dožití pro vaše účely, protože zemřeli příliš mladí, když to takhle řeknu. Já už fakt jako nevím, jak to mám říct. Tak, to je tedy jedna poznámka. A teďka se dostanu k tomu zarámování té problematiky. Já bych tady o tom nehovořil, kdybyste to neotevřeli, nejvíc paní předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová, o tom, že vy teďka vždycky, a tím zase rámujete vy tu debatu, že vy zachraňujete něco, co předchozí vláda jako rozfrcala peníze a zase se tady objevil ten covid. Tak kolegyně, kolegové, já jsem myslel, že už toho necháte, vy toho nenecháte. Já mám tady zase vytištěný seznam vašich pozměňovacích návrhů z doby covidu, kde vy jste soustavně, opakovaně, dokonce i Marian Jurečka, asi nejčastěji, ale toho tady zmiňovat nebudu, protože on to nezmínil, tak já chci být fair. Navrhovali ty kompenzace vyšší, na delší dobu, pro více osob, pro více firem. Stovky miliard. Nechtějte, abych to četl. Je to na hodinu. Já to neudělám. Ale už to přestaňte říkat. Vy, když jste byli v opozici, tak jste navrhovali, aby kompenzace nebyla 500, ale 600 korun. Aby netrvala 3 měsíce, ale 4 měsíce. A tak dále, a tak dále. Aby tady máte různé, zrušit povinnost radit silniční daň. A tak dále, to bych tady fakt byl na hodinu. Upravit výčet subjektů kompenzačního bonusu, rozšířit to i o OSVČ. No, dostanu se k pozměňovacímu návrhu Markéty Pekarové Adamové, protože ona tady otevřela to téma. Odpustit odvody na zdravotním a sociálním pojištění obdobně, jako tomu bylo v období březen až srpen 2022, konkrétně pak od října 2020, konkrétně pak od října 2020 do konce kalendářního měsíce, který bude následovat po ukončení trvání vládních omezení. Jinými slovy, já vám to klidně namnožím, dokonce jsem to pro vás, abyste nečetl všechno, vyžlutil ty největší bomby, kde to jde do miliard a desítek miliard. Vy jste to navrhovali, kdyby to prošlo, tak ten schodek tady byl o 150, 200, nevím, miliard víc, by byl vyšší. Tak už to přestaňte říkat, že předchozí vláda něco rozfrcala v době covidu a vy to tady teďka zachraňujete. Kdybychom vás poslechli, tak těch miliard bylo, nevím, mimochodem kompenzace, vy říkáte kompenzacím rozfrcání, to mně nepřijde fér, a bylo by toho mnohem víc. To je jeden kontext. Ten druhý kontext je strašení. To téma strašení. My když tady upozorňujeme třeba na migraci, migrační pakt, teďka něco řekl francouzský premiér, my svoláváme mimořádnou schůzi k tomu, který to obnažil, to, co vy popíráte, tak vy říkáte, že my strašíme. Ale my na rozdíl tady od tohohle z toho
vidíme ten vývoj v západní Evropě, že když se podíváte na minus 20 nebo 30 let, tak vidíte, jak to tam začalo. A my jsme, řekněme, v té fázi západní Evropa minus 30 let, logicky. My jsme neměli kolonie, k nám nemá kdo v tomhle případě utíkat z hlediska jazykové vybavenosti a podobně. Ale máme možnost se poučit z toho vývoje, který je v západní Evropě. Předpokládám, že cestujete, kolegyně, kolegové, ne? Po Evropě. Tak vidíte, jak se ta města mění za poslední 20 let. Pokud to nevidíte, tak se na mě nezlobte, tak nejste upřímní. A nebo to vidíte, nechcete to přiznat. A my máme tu možnost se z toho poučit. Takže to není strašení. To je, že my vidíme přesně, jak se to vyvíjí v těch západních metropolích. A jenom nechceme, aby jsme šli touhletou slepou cestou. Naproti tomu tady, vy nevíte, co bude za těch 30 let. To je to, co já říkám. Ano, já nespochybňuji ta čísla, ale je tam spoustu neznámých. Covid s tím třeba zamával. Kolik zemřelo lidí nad 60 let? Migrace. Kolik je teďka tady lidí z Ukrajiny? Kolik pracuje, kolik nepracuje, kolik studuje. Teď vy to nevíte, co se bude dít, co se mezi tím stane. Jestli bude migrační vlna, jestli bude další covid, jak to bude, vy si z toho děláte srandu někteří, robotizace. Vy jste věděli před 30 lety, jak dneska bude fungovat, že budete mít mobily, to jste nevěděli, jak budete ovládat bankovní účet, že si na dálku otevřete auto, zapnete si klimatizaci? Ne, chodili jste s klíčem otvírat a byli jste rádi, že jste nastartovali v zimě. Jako to se posouvá za 30 let a my říkáme, že vy dneska strašíte, aniž byste věděli, co za těch 30 let bude, protože tam je spousta neznámých. Já nespochybňuju tu nízkou porodnost, nespochybňuji to stárnutí, ale pak je tam celá řada dalších věcí a vy se chytnete vždycky jenom těch dvou a řeknete, buď se zvýší daně nebo sociální pojištění, nebo budou mít důchodci menší důchod, anebo prostě půjdou později. A nic mezi tím není. Ale takhle přece ta věc není. Vy to hrozně zjednodušujete. Takže tolik o strašení. My strašíme, ale vy nestrašíte. Vy říkáte realitu. To je fakt jako neuvěřitelné. Poslední poznámka obecná, kterou jsem to chtěl zarámovat. Já mám pocit, bohužel z této vlády, a snažím se vždycky tam najít něco pozitivního, ale že vy řešíte ty věci, ve kterých Česká republika je na tom relativně dobře. Když to řeknu ještě jinak, není na tom nejhůř. No tak, my jsme jediná země, která vinou ekonomického poklesu se nedostala na předcovidovou úroveň. To jsem tady ukazoval včera. Jediná země. Místo, abyste řešili ekonomický růst, neřešíte. Jsme země, která na kupní sílu má nejdražší nebo jednu z nejdražších cen elektřiny, plynu, obecně energii. Přestože elektřinu tady vyrábíme, vyvážíme. Co jste s tím udělali? Taky nic. Energetická inflace patří mezi nejvyšší. V několika měsících jsme byli dokonce nejvyšší ze všech zemí OECD, nejenom z Evropské unie. Naproti tomu zadlužování jsme byli čtvrtá, teďka šestá nebo sedmá nejméně zadlužená země. A když se podíváte na ty důchody, tak z hlediska podílu HDP dáváme necelých 8%. Země, které jsou násobně zadluženější než my, typicky Itálie, dává téměř 16%. No tak ty by se tam museli z toho úplně zbláznit vaší optikou. Takže oni jsou násobně zadluženější než my, přesto dávají na důchody dvakrát tolik. Já neříkám, že se neděje vůbec nic, ale že by se z toho dělali mimořádné schůze, napadala se opozice, která má jiný názor z toho, že jsou populisti, tak to se tam fakt neděje. A to je to zarámování. Vy si prostě vezmete mantry, zadlužování, důchody, na tom to postavíte, a kdo má jiný názor, tak je populista. Ale ty věci, které ty lidi fakt trápí a kde jsme statisticky objektivně nejhorší nebo patříme k nejhorším, tak to neřešíte. Čím se dostávám k té typické komunikační manipulaci, to jsem teďka řekl. Kdo s váma nesouhlasí, tak je populista. A nebo, to je druhý styl, druhý typ manipulace,
že nechce dělat nic. Ale to my přece tady vůbec neříkáme. To my neříkáme, že když s váma nesouhlasíme, že nesouhlasíme s prodlužováním nad 65 let. Jak sami jste řekli, teď se to dál prodlužuje a zastropuje 165 lety. Pak se o tom pojďme bavit, jak se to bude dál vyvíjet. Ale vy chcete to prolomit a jít dál. A my říkáme, nesouhlasíme. A vy říkáte, buď že jsme populisti, tak to pak nemá cenu dál víc ten dialog, a nebo že nechceme dělat nic, že to popíráme. Ale to takhle to přece není. To není, že nechceme dělat nic, ale nechceme jenom tupě říct, prodloužíme věk odchodu do důchodu a to je naše záchrana, konec, tečka, nashledanou. Takhle to přece není. Takhle to přece není. Notabene, vy to musíte brát jakoby kumulativně, co vy jste v těch důchodech udělali. A my už prostě potom jako opozice vám nastavujeme zrcadlo. Tak jste změnili valorizace, valorizační mechanismus, pak jste změnili mimořádné valorizace, dokonce za mě retroaktivně, to se na mě jako nezlobte, tam nastává další zajímavý paradox. Vy jste přesvědčili ústavní soud a vaše voliče, že jste nevěděli v lednu, jaká bude inflace v únoru, na tom jste postavili tu argumentaci, ale teďka přesvědčujete svoje voliče a ti, co vám to věří, že víte, co bude přesně za 30 let, to prostě přece nemůžete jako myslet vážně. To přece nemůžete myslet vážně, protože vy jste na tomhle tom postavili ten stav legislativní nouze, protože byste to jinak nestihli, protože jste čekali, až skončí prezidentské volby. Takhle jsou ty věci, teď to přece víme, jak to bylo. Takže vy, abyste to udělali až po volbách, abyste neovlivnili, tak jste museli přijmout stav legislativní nouze a museli jste to nějak odůvodnit. Abyste to odůvodnili, že to vlastně byl překvapivý jakoby moment a pak už by se to jinak nestihlo. Vznikla by velká hospodářská škoda. Vyplacení valorizace důchodů ze zákona je velká hospodářská škoda. Takže už tam jsme s tím nesouhlasili a teďka to je vlastně třetí takový zářez. Tak já to dávám do nějakého kontextu. A to všechno v momentě, kdy vy říkáte, že nerozdělujete a nevedete a nechcete dělat ty mezigenerační spory. Ale tím, že vlastně tady během jednoho roku už máte třetí věc, která se týká důchodů, to znamená lidí v důchodovém věku, ať už jsou tam teď, nebo tam budou za pár let, no tak tím vlastně vy naznačujete, a ještě to vždycky doprovází, naznačujete, že tam je ten problém, že ty důchodci nás stojí spoustu peněz a že to zaplatí budoucí generace a že to je nefér a že ty budoucí generace ty důchody takové mít nebudou. Čímž vy to rámujete tím mezigeneračním sporem, kde pak ti seniori se vlastně stydí za to, že berou ty důchody po té, co 35 let, 40 let pracovali. Já tady nebudu říkat ty statistiky, to už jste říkali kolegové, kdo jak dlouho pracuje, když to srovnáte Česká republika versus některé západní země, to už tady řečeno bylo. Vy jste za mě úplně rezignovali na tu prorodinnou politiku, byť pan minister tady říkal, že tam něco v tom návrhu je. Spoustu věcí jste ale zrušili, vy třeba školkovné, ale za mě prostě ukázaná platí. Porodnost klesá poslední dva roky velmi, velmi výrazně. Takže mě by zajímalo, jak ruku v ruce, jak to jde s tím a co vy uděláte do budoucna pro to, aby se ten trend obrátil a nevymlouvali se na něco jiného. Ještě jednou zopakuju, že na důchody jde přibližně 8% výdajů v poměru k HDP, což je pod průměrem Evropské unie. Když se podíváte na ta čísla i zpětně, tak se to vyvíjí kolem těch 8%. Takže to není taková ta klasická, já tomu říkám hokejka, že by to šlo soustavně nahoru. Není. Zase, já tím neříkám nedělat nic. Jo, to říkám dopředu, aby mi tady na to zase někdo neargumentoval. Ale nedělejte z toho tragédii, když naše výdaje na důchody jsou 10 posledních let, kolem 8%. V roce 18 a 19 byl dokonce ten důchodový účet v přebytku. Ale vy jste tím strašili už v roce 2012-13. Přece. Tak my
tak nestrašte ty lidi a nedělejte z toho, jako by u nás na ty důchody šlo 15%, jsme nad průměrem Evropské unie, jsme na tom úplně nejhůř a jde to úplně drasticky nahoru, každoročně, nezadržitelně. Takhle ta situace není. Ale vy to takhle popisujete, abyste si odůvodnili tyhle ty změny. A nic jiného vy nechcete slyšet. Vy nechcete slyšet ty jiné návrhy. Vy jste se prostě proto rozhodli, konec. Premiér při svém projevu řekl, že věk odchodu do důchodu bude předvídatelný. Tím myslel zřejmě to, o čem se tady bavíme, že se v 50 letech dozvím, v kolika půjdu. Dobře. Nicméně politicky vzato jsem nevěřil svým uším, že to vůbec řekl, protože politicky to pravda není. Ještě v prosinci, v roce 2022, právě premiér říkal, že nebudete zvyšovat věk odchodu do důchodu, že nebudete měnit ten mechanismus. Opakovaně to řekl, opakovaně. Můžete mi konečně někdo bez vytáček, výmluv, co jsme my říkali před 15 lety, před 5 lety, před 10 lety, teď se bavíme o vás, vy vládnete, vy to předkládáte, přestaňte se vymlouvat na opozici. Co se změnilo mezi prosincem 2022 a dubnem 2024, že jste o 180 stupňů otočili? Můžete mi to prosím tady říct, že premiér této země opakovaně řekl, že se nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu za vaší vlády. Co se změnilo? Co se změnilo? Nebyly mezi tím žádné volby, nebyla to předvolební kampaň, bylo to po volbách. Bylo to už 3/4 roku po zahájení války na Ukrajině. Takže co se změnilo? Za mě nic. Vy jste změnili názor. A teďka vlastně říkáte, že my, když na tom názoru setrváváme, takže my jsme populisti. Mimochodem, jak potom ti lidé vám mají věřit, když vy v rámci jednoho volebního období řeknete, nebudeme něco zvyšovat, to se týkalo i daní, ale k tomu se vracet nebudu, a potom navrhujete to zvýšení. No, pan zpravodaj tady kroutí hlavou, tak já doufám, že se přihlásí, aby mi vysvětlil skutečně ten rozdíl bez vytáček, co se změnilo mezi prosincem 2022 a dubnem 2024, že z toho nebudeme zvyšovat, navrhujete zvyšování. To je prostě úplně jednoduchá otázka, proč mi na to nikdo neodpoví. V televizi jsem se na to ptal kde koho, když jsem byl třeba s kolegou Kohajdou a on to vždycky vrátil, ale vy jste taky něco říkali před 7 lety. To není odpověď. To je jak ve školce. Teď vy jste vláda, vy se zpovídáte sněmovně nám, opozici, a tady prostě jste nedodrželi slovo. Tak nám vysvětlete proč? Vy to nazýváte, dámy a pánové, reformou. No, za mě to reforma není, protože já pod reformou vidím nějaký nový přístup k té věci. Nové věci, motivace. Dobře, negativní, pozitivní. Řešení výdajů, řešení příjmů. Řešení příjmů. Ale to tady není. Vy jenom parametricky prostě měníte ty věci, aby vám to pro tuto chvíli vyšlo, s velkým rizikem, že po příštích volbách může u některých těch bodů dojít k revizi. Proč tohleto jakoby riskujete? Proč tohleto riskujete? Proč to děláte? Proč se nejste schopni? Já už jsem nad tím mával rukou u insolvencí a milostivým létem, tam jste nebyli schopni se domluvit s náma, ale proč se nejste schopni domluvit na věci, která jde nad rámec 6 volebních období? Tady něco počítáte do roku 2050 a chcete to prosadit na sílu. Kde jsou všechny ty věci na té příjmové straně? Co děláte pro ekonomický růst? Pro boj s šedou ekonomikou? Nic. Vy jste zrušili EET a doteďka se vymlouváte, že nikde nemáme čísla, kolik by to tak asi té státní kase hodilo. To je taková univerzální výmluva. Ale na to jste úplně rezignovali. Na toto. Jenom řešíte ten škrt. Jenom se chcete jakoby proškrtat k nějakému výsledku. Mimochodem,
To, že jsme jediná země, která se nedostala na předcovidovou úroveň, není pro vás odpověď, že ta vaše hospodářská politika je chybná? I to Maďarsko, který furt kritizujete, tak je daleko před námi. My jsme skutečně jediná země, to je neuvěřitelný, která se nedostala na předcovidovou úroveň a ani to s vámi nehne, že byste se zamysleli jako sebereflexe, možná ta naše hospodářská politika, tady škrtáme, samozřejmě u jiných, u sebe ne. Teď jsem si přečetl, že budete nabírat někde snad 200 nových úředníků kvůli té digitalizaci, jestli jsem to správně četl. Takže se to vždycky týká těch jiných, jo, ale tak a vy si myslíte, že se jako proškrtáte k ekonomickému růstu, čímž já neříkám, aby se vyhazovaly peníze oknem, jo, abyste mi to zase tady nevkládali do úst. Takže suma sumárum, stejně tak vy nepočítáte, a na to jsem rezignoval, to, ten věk dožití ve zdraví, vy nepočítáte s tím, vy fakt jedete jakoby povrchně za mě, nezlobte se, prodloužím věk odchodu do důchodu, ušetřím něco, bude to udržitelný ten systém. Vy prostě nepočítáte s tím, že někteří lidé prostě nebudou moc pracovat, nebo ty jejich příjmy budou tak malé, že stejně budou závislí na sociálních dávkách. Takže to, co ušetříte na důchodu, tak zase jim budete muset dát na sociálních dávkách. Případně, že ti lidé, kteří už by byli na odpočinku a měli by to zdraví lépe chráněni, budou muset chodit do práce, takže budou mít třeba více zdravotních problémů, takže zatížíte zdravotnictví. To prostě vy přece víte, že i v té politice jeden mechanismus něco spustí a je to jako domino, že to není izolovaná věc. Prodloužím věk odchodu do důchodu a tohle ušetřím. To je to, co já jsem vám tady vysvětloval marně u stavebního spoření. Snížím o 1000 korun příspěvek, ušetřím 2 miliardy. Ne, neušetříte vůbec nic, protože ti lidé potom nemůžou čerpat ze stavebního spoření úvěry, protože to je uzavřený systém a neplatí pak z toho DPH. A 1 koruna do stavebního spoření znamená 4 koruny vybraných na daních. Takže vy ušetříte miliardu a přijdete o 4. Vy to prostě berete hrozně povrchně. To mě na vás v tomhle tom jako mrzí. Já po vás mám, já jsem to zestručnil, jenom jednu, teda jedinou otázku, jestli mi můžete odpovědět. Ty ostatní jsme tady nějakým způsobem probrali na těch faktických poznámkách. Jestli vy mi teda můžete říct, co tak výjimečného se stalo mezi prosincem 2022, kdy premiér opakovaně v médiích řekl, že se nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu a současnou dobou, kdy to navrhujete zvyšovat tak vehementně, že kdo má jiný názor, tak ho obvinujete z populismu. Přitom bychom mohli říct, že máme názor jako Petr Fiala z prosince 2022, takže vy vlastně kritizujete Petra Fialu z prosince 2022, že je populista. Vlastně, jo? Nebo byl populista. Takže jestli mi na tohle to můžete odpovědět, tak bych vám byl vděčen. Já vám děkuju za pozornost.